Ahoj, opět jsem hlásí doktor se s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns z Let's Play z DLC Deadlands. Mě tady normálně prošli démoni a vzhledem k tomu, že mám plný měšenc a všichni mý lučišníci byli plný zlaťáků, tak já jsem se k ním nemohl ani přiblížit, protože všichni mu furt neustále vyhazovali peníze. Házeli mi to do toho pitomýho měšce a padalo to všechno do řeky, takže bylo dilema, nechat si zbourat zeď, nebo přijít asi o, já nevím, kolik zlaťáků. No, samozřejmě jsem přišel o několik zlaťáků a přišel jsem o věž, takže super začátek. Super začátek, to jsem jenom zapl hru a už se to dělo, takže to bylo skvělý. My musíme ničit portály a já potřebuji lidi na to, takže no, hlavně je super, že mám na sobě tohle blbouna, který ho nemůžu teďka využít, protože na to potřebuju ten pitomý železo, myslím, že na tohle z toho potřebuju. Mi to tam hlásí, že to nejde. Takže jo, no tady na druhém ostrově máme farmáře sochu, tak to jsem si tady aktivoval, nebo lučišníky jsem teda nenašel, jak mi někdo psal v komentářích, tak to nevím, kde mám hledat. To tady není, to tady možná ani není jako tady, ne, nebo tady je co, tady je farmář socha na prvním, na prvním jsou lučišníci, na druhém jsou farmáři, tak takže tak. A máme tohle, z toho teď už v podstatě zbývá jenom ničit ty portály. Jediný, co mě ovšem tady zatím zpomaluje, je fakt, že nemám dostatek lidí, takže budu muset někde nabrat lidi. Rád bych docela, kdyby tenhle ten blbec, co na mě sedí, si odsedl. Rád bych taky, kdyby všude se neválely peníze, abych prostě... Ach jo, můžu upgradeovat tohle a upgradeu ty zdi normálně. Jako to a to a tohodle. Hele, mě se to tady změnilo ta budova, ono to je náhodný. Prčic. Já myslím, že to má aspoň nějaký jako pořadí. No, já vím, děkuju, no a co mám jako dělat s těma penězma? Nevíš, kámo? Nevíš? Nevíš? Já nevím. Tak, tady si samozřejmě najmeme, kde je ten bankéř, pojď sem, dáme to do banky. Tady si najmeme lučišník, teda rytíře, který samozřejmě sežerou všechny ty lučišníky na té straně, kde získávám peníze, že jo, takže to pak zase budu mít peníze, protože to sežerou všechny lučišníky. No, je to zamotaný celý, myslím, že oni už jedou zase, že jo. Démoni. No jasně, tady si vysedneš, teď se... by bylo super, kdyby to... Děláš si srandu? Tak pojď. Tak aspoň se podařilo zdrhnout takhle. Ten útok ale byl docela drsnej, no vlevo. Ale to byla ta vlna, ne? Myslím, že. To bylo jakože... Kolik dáte jeden? No tady je 17. ale tam tady byl nějaký asi jubilejní den. Ne, tebe jsem nechtěl doprčit, tebe jsem chtěl poslat. Tebe jsem zapomněl poslat. Do háje. Tak, rytíře máme naverbovanýho, vypadá, že jo. Tahle ta věž je zabitá. V podstatě třeba tři malé lučišníci tady jsou zbytečně raný. Ach jo. Jo, máte miliardu peněz, já to vím. Nemám to kam dávat, to taky vím. Vemte si je všechny. Vemte si je, říkám. Tak a já pojedu doprava. Projedeme doprava, tady ještě tomu odházím nějaký peníze. Tak, děkuju. Já jsem tam nevydržel, já jsem tam nebyl ani vteřinu a on mi už je vyhazoval. Lidi, potřebuju lidi, mám málo lidí. Peněz mám... Peněz mám, že nevím, co s tím má. Hele, já vím, co s tím má. Koupíme tohohle blbouna. Oni ho odemknou. Já ho nechci stejně, ale prostě ho koupíme, protože co s těma penězma, že jo. Tak. Kolik mám drahu kamů? Pět. Jeden, dva. Lidičky tady, portál vypnutý. Teď projedu, zapne se a já jsem mrtvej. Nebo tady už je konec? Já tady už je konec, ok, tak počkej, tak se najíme a pojedeme zpátky. Pojedeme zpátky.
Těch táborů tady moc není. To teda skutečně ne. Nevím, proč verbuju jeleny, když stejně peněz mám víc než dost. Ale proč ne? Ty jsi tady... Jo, aha. Počkejte, novej, ne? Oh, wow. Oh! OK. To je jiný, já myslím, že to je tamten. Ah, to je tenhle se. To je jiný. OK. Cool. Se můžu měnit na netopýra. Wow. A tím můžu vyhodit tohohle joudu. Ze sedla. Oh. No, tady se válí všude ty peníze, protože ten bankéř to prostě nesebral, že jo? Ne! Proč mi to dáváš, ty debile? Vem si to! Tak. Ježíš, to je super. Ježíš, to je super. To je paráda tohle. Wow. Můžu na mě... Počkej, jak, je to jako... Dokud to nezruším, tak to trvá? No, ok, ne. Dobrá, to jsme vyzkoušeli. A za jak dlouho se to obnoví? Holy shit, to je super. Jo, oni už jdou. Uíí. Pojď, pejsku. Utíkáme. Utíkáme, ale koukám, že... Jo, teď. Ok, trvá to docela dlouho, než se to obnoví. Což jako je logický, je to docela silná. Je to docela silná schopnost. Počkej, tady se musím na... najíst. Protože ten jelen už by to nedal asi domů. A jo, tady asi prodloužíme. Tam zeď postavit, no. Zeď. Ne, ne. Zeď nevím, jestli bych tam postavil, protože... teda zeď, věž, protože by to sežere další lučišníky, no. Už takých mám tady málo. Hele, můžeš ty, Joudo, jít do té vnitřní části toho tábora a nelézt jako tady, když to tady zbourají, tak je po tobě. Dobrá. Ještě půjdeme opravit, nebo opravit, udělat tu zeď. Hele, já mám nějakého volného Joudu, no, ale to mi zase sežere lučišníky do prčic. Kurně, já bych chtěl tak zrušit tu věž tady, tu trojkovou. Ty máš pro mě peníze, ale ty mi ještě nedáš, ty mi dáš za chvilku. Tak jo, hele, lučišníka vezmeme. To prčic, pohni se. Jeden, dva. Tak, sem. Zeď. Jeden, dva, tři. Čup. Jasně, už mi to zase nahrnete zpátky, že jo, všechno. Samozřejmě to přepadá dolů. Výborný. Hele, ty se uděláme to úplně jednoduše. Blup. A letíme. Letíme pro další naverbovat. Tak, my co teďka uděláme, no? Jestli budeme vyrážet už a pojedeme dál, jestli pojedeme na první ostrov. Nebo, proč furt přemýšlím nad tím, že budu vyrážet někam? Já musím zničit ty portály. Ne, vyrazit někam. Problém je, že to bude trvat strašně dlouho, než je zničím. Tady s tím počtem jako lidí, co mám. Že mám strašně málo... OK. Strašně málo lidí. Tady se blbě verbuje na tomhle ostrově. Jestli by šlo... jestli třeba na třetím ostrově... Protože každý ostrov má něco do sebe, že jo? Na některý máte spoustu lidí, málo peněz, na některý máte spoustu peněz, málo lidí. Jestli třeba další ostrov je na tom s lidma líp. Kdybych tam naverboval lidi, udělal si rytíře, že jo, protože můžete cestovat co se třema rytířema, což je 12 těch kušníků. Plus ještě nějaký jsou na těch, v těch koších tady, na té lodi. Bychom mohli pak odcestovat zpátky a ničit ty portály. Jo, jasně, díky, ale... já mám plno. Ne, tady to vyhozený zase, ne, uhni, nechci! Já jenom kolem něho projedu a on mi to normálně už tady hrne ty peníze. Loví ryby, jasně. Tak, no a co teďka jako... Uhni, bankéři! Počkej, hele, já ti to dám.
Nedávej ty mě žádný peníze, ježišmarja, to mám vždycky hrůzu z toho, že mi dá peníze. Ne, vypadni. Nech si to, to by zaplatím, tak. Vy máte peníze určitě, já vás nechci. Jste ode mě všichni. Kdokoliv, kdo má peníze, tak vypadněte, nechci vás ani vidět. Vraťte se na příští ostrově, tam budu potřebovat peníze určitě. Kde jsou ty lidičky? Už jdou? Příští den budu muset jít zase napravo. Hele, tady, já tady mám dva rytíře, ale nevím kolik lučišníků. Rytíř... To vypadá jako 6 lučišníků? Vypadá jako 6 možná. Když si tady koupím dalšího kopíníka, půjde doprava nebo zůstane tady vlevo? Asi půjde doprava, že jo? Tak nějak jdou rovnoměrně. Dík. No, jdou zleva a ty dva chudáci jsou kde? Nebo ty už došli? Nedávej mi to, proč mi to dává? Aha, ten se změnil zase na toho. OK, tak možná 7. Abychom teoreticky mohli poslat. Tady jsou ty dva. OK, tak to bude další lučišník sem. K rytířovi a to byl přesný zásah. Dobře, na té věži. To je úplně Willem Tell tam. Může říct Robin Hood, ale tenhle má kuši, to bude Willem Tell. Bude Švýcar. Tak jo, to by šlo. To je hotovo. Co se tam zasekli? Oni tam normálně se zasekli a nechtěli... Dělejte, pojďte. Rychle a vydáme se do... nalevo. Do nalevo. A zničíme tu... Tak, pojďte. Útok. Útok. Já nevím, jestli si změním tu... Asi si změním princeznu. Protože... Tam může aktivně něco dělat, na rozdíl od tohohle. What? Proč nemůžu? Jo, aha, to už mám. Ono se to mění, jak se to mění. Tak... Okay. Dobrá. Tak rychle. Rychle jdeme. Stavaře budu muset pak taky naverbovat nějaký tady, protože... protože 3 si vezmu sebou, tak aby tady nějaký zůstali, že jo? Když dojdeme na konec trávy, tak se nažereme, protože tohle nestíháme už. Tak. No, máme nějaký peníze sebou, takže můžeme podporovat finančně ty rytíře, ale máme hlavně schopnost taky nějakou, takže budeme moci jim pomáhat aktivně nějak. Zmražovat ty parchanty. Tenhle portál bychom měli zničit, aby neměl být zase takový problém. Ten na tom molu, ten vypadá jako, že je docela tuhej. Ten se mi minule nedařilo ničit, jako... Měl jsem tam dvě tyhle družiny jsem tam poslal, ale... Nepodporoval jsem je nějak. Až pak, když zůstala jenom jedna, tak jsem začal podporovat a to už pak byly jenom nějak 3 nebo 2 lučišníci a... To už pak nemělo smysl. To už jsme neměli DPS. Tak, no hoši, je to daleko, já vím, pohněte, ale... Protože jestli jako vyjdete a bude noc, tak to je špatný. Hele, příroda je s náma, pošleme tam i jeleny. Zautočí, stečí. Parožím vpřed. Možná tady naverbujeme lidi ještě. Pojďte, hele. Tak. Výborný. Už jdou. A je. Už těká pes. Ty vole, to jsme zrovna stihli. Dejte mi ty prachy zpátky. To je pro rytíře, ne pro lůzu, jako vy lučišníci. Tak, to se zaktivuje. Schovám se za rytíře. Mně se líbí, jak ty šípy... Hej, kde vzal ty prachy? Jak ty šípy se od toho jim tak jako... Jak kdyby to nic nedělalo, že jo? Já jsem myslel, že to stihnu včas, ale ono, jak máme těch dost lučišníků, tak oni jak to zasypávají, tak to dělá, tak oni zasáhnou vždycky někoho, kdo z toho vyjde, je v pohodě. Okay. Tyhle portály malý, ty se dají zničit relativně rychle. Hej, on mi vzal zlaťák, tyhle kde bere, kde se tam berou ty zlaťáky, jako.
What? Je tam možná z toho jelena zbyli. Oni nejsou vidět, jak jsou schovaný. Vylez z les. Okay. Tak dobrá, teď na nás přijde vlna. Rychle utíkejte. Hele, to byl mistrně provedený útok. To se mi líbilo, hoši. Jen tak dál, jen tak dál. Pes, odkud jdou? Pověz. Zaštěkej. Zleva či zprava. Prozraď mi své tajemství. No, jestli jdou zleva, tak mi sejmou tu družinu. A jestli jdou zprava, tak teoreticky bychom se mohli ubránit. Jako, napravo není tolik lidí, mi přijde. Zkusím ještě naverbovat jednoho toho... Já potřebuji ty lučišníky spíš. Takže do toho kopíníka, ale asi jo, proč ne? On aspoň bude kompenzovat to, že nemám ty lučišníky, tak bude lovit. Chytat ty ryby. Ten vlastně může jeden z mála... Může v zimě? Kopíník? Počkej, a když teďka jako, když ta stavba těch budov je takhle random, protože mi se tam postavilo předtím něco jiného. Když jsem postavil tu zeď, jo, tak se mi tam postavilo něco jiného. Jiná budova než teďka. Teď se mi tam postavilo i ty kopíníci, předtím byli co? Farmáři? Myslím, že. Tak jako nevyplatí se to prostě... Nebo třeba, nevyplatí, ale jako když se vám tam postaví něco blbýho, nevyplatí se to prostě si to nechat zbourat. Resetovat to, protože jak, jako... Zajímavý, že lovějí ty na věžích, ale oni lovějí... lovějí. Hele, tady nic, dobrý. OK. Tady útok všelijaký žádný. Tak tady naverbujem tohle joudu dalšího. Tak. Ten běží pro luk, to je dobrý. Tady byl útok nějaký. Tady byl útok. Tady není zeď. A mý lidi tu nejsou. Tady byl útok. Jo. A ty lidi jsou kde? Že mi to odneslo toho? Ježíš, vodil, že jde na opačné strany proto. Že mi to odneslo toho chudáka, toho hermita. Jaj. No tak to bude gól. Jsem zase o něj přišel. Pak budeme asi muset vybudovat portál, ne? V tom zbořeném portálu. Tam můžete vytvořit taky ten teleportační bazmekt. Teď už jako nemám zase tolik peněz. Dělej, vysyp to, než přijde bankéř a vysype mi svoje. Pojď. Nechci, aby bankéř mi tady ukazoval. Chceš, že mi ty tady odhalíš kabát a... A to jsme tady měli tu nejlepší zeď, ty bláho. Bez nějaký aktivní pomoci oni to projdou úplně hravě. A to nejsou žádný bůh jaký vlny ještě. Nebo já nevím, jak to tady... chodí pak s tím nárůstem těch vln, ale přijde mi, že to není tak jako drastický, nebo že to už jdou zprava. Ale mě zmizeli všichni lidi tady. Jo, oni jsou tady. No, dva. A hej, tady mi to udělalo taky kopíníka, jako fakt. To je trošku takový jako... A ta budova. Nevím. Hej, jo, vlastně to by jsem měl zadat předtím už. No dobrá, hele, tady jeden volný, tak z tebe bude lučišník. Jo, oni jsou všichni tady. Jo, ono, jo, ta budova se počítá podle strany, kde je. Okej. Dobrá. Chápala. Tak.
Teď mi dej nějaký asi prachy mi dej. Ty máš něco? Jeden. To jsi moc teda nepřidal. Tak běž lovit, ale. Jsi na to sám tady. Tak se ukáž. Předvej se. Dva rybáře máme aspoň. No, rybáře řekněme. Tenhle ten se potuluje furt tady. To by zaplatíme. Tak. Tady bych to chtěl naverbovat dalšího, ale... Já jsem si teďka chtěl změnit na netopejra, tyvo, to by se hodilo. Ale nemáme, takže nic. Takže jedeme doleva podívat se, jestli tam náhodou není něco na naverbování. Jaj. To já snad pojedu normálně na první ostrov zpátky, abych si tam nabral lidi. A jel jsem. Ach jo. Tam problém s lidma nebyl na prvním ostrově, myslím, že. A uvidíme, no, už nevím, jak to bylo na tom třetím, jestli tam něco bylo nebo ne. Na čtvrté byla zima, že jo? Nebo vlastně zima se odvíjí podle celkového počtu dnů asi. A jedno zřejmě, kde budu ve výsledku. A je super, že mám bonus na farmáře, to je fajn. Ale... Tak, běžte hoši. Doufám, že to stihnete. Počkej, tak tebe si tady vezmeme s sebou. To já měl takových peněz. A jako já mám furt peníze, oni jsou v bance většina, že jo, ale příjmy nemám teďka. Takový, jaký jsem měl. Takže lovci se změnili na ty kušníky a už nelovějí. Vždycky největší problém, ztratíte příjem, když si koupíte rytíře. Tak jo. Doho psáme domů. Hoši, vy jako rybaříte, nebo co děláte tady? Celý den chodíte s těma svýma dlouhýma klackama a předvádíte se tady. Mám jenom jednoho lučišníka. No, ten toho moc nezmůže proti těm jelenům. To bude tak na tři dny, než je uloví. Tady byl ještě jeden lučišník, ne? Jo, tady je. Ok, dobrá. Máme zase plno zlaťáků. To není špatný. Ale lidi nemáme. To je horší. Ty už jdeš. Tebe bych si mohl koupit tady jednoho. A tady bych si mohl zaplatit druhýho. A příští den zase pojedeme doprava, no. Jinak to nevidím. Jinak to asi nepůjde. Tak. Je to otázka, jako jestli chci ještě útočit na ten portál vlevo. Na tom molu kvůli přístavu. Protože já budu muset teda vydržet tady nějakou dobu, abych naverboval lidi, že jo. Abych měl dostatečnou obranu, protože tady jako ty tři lučišníci úplně neubránějí tu. Se neubrání té vlně. Zas na druhou stranu, kdyby mi to resetovalo tuhle budovu, proč ne? I když oni se hodí, ty kopijníci. Rybáři a... Ne, a oni to nedošli. A ten druhý je kde? Ten je tady. Oni to nestihli, chudáci. Chudáci to nestihli, přišel jsem o dva zlaťáky. No a já můžu teďka vlastně na druhou... 15. den. Já můžu vlastně teďka na druhou stranu... verbovat. Zase další dva. Párkrát tohle takhle asi uděláme a... Já si vezmu od tebe si vezmu zlato. No, přepadne to, jasně. Tady bych mohl udělat lepší zeď, ať se nenudí hoši. Když už... Co? A vlevo taky, ale... Se dá dělat. Tak a pojedeme pro nový rekruty. A pak bychom mohli... Abych mohl zničit... vlastně nemohl. Chtěl říct, že bych mohl zničit ten portál tady vpravo. Ten malý, jenže já tady nemám rytíře vpravo, že jo. A to je tak dlouho. Ale to bude trvat trošku, když tady budu mít vpravo rytíře. To spíš tady budu mít rytíře vpravo, až se vrátím zase znova na tenhle ostrov zpátky někdy. Nebyli tady? Ne, vlastně tady už nebyl tábor, že to už jsme projeli dneska. Okay.
Tady vyloženě jsou asi jenom dva tábory. Možná třetí je za... před přístavem tam. Před tím molem. To je možný. Aby teoreticky mohl být ještě jeden. Si nejsem jistý. Ale... to je takový asi zbytečný. Jako dnes, teď už je to zbytečný, protože to nestihnu. Bych tam nestihl pomalu snad ani dojet, na to, aby se oni vrátili. Ty vole, double kill. OK. Tady mají zlaťák. No. Co? No jako tohodle, má smysl brát tohodle sebou, když já potřebuju železo. Na to, aby on mohl něco postavit. Ne? Že jo? Nebo co on dělá? A železo dostanu až na dalším ostrově, ne? To ne na třetím, na čtvrtým. Až. Takže... takový marný. Tady jsme tak nějak všechno odemkli, koukám asi. Uvo, ok. Dobrá. No, peníze... hele, tady jsou dva lučišníci volný. Ty vole, ne, vem si to zpátky. Ježišmarja, mi to přepadne do vody zase. Oni si to vezmou, ty démoni. Máme peněz, nevím, co s nima. Vydáme se v příští epizodě asi na útok proti tomu. Ti dva mi tady přišli, že jo? Ty by měli být teoreticky naverbovaný tady na tuhle stranu. Tak snad bychom to tady mohli zvládnout. Hele, když ne, tak se asi zase tolik neděje možná. Ale nech si to, ty peníze, já to nechci. Ale zničíme ten přístavní portál, protože už bych chtěl vypadnout z tohohle ostrova a dostat se na další. Takže přemýšlíme si na první, možná na první půjdeme a z prvního půjdeme pak na třetí. Jo, to by šlo. A můžeme to zkusit takhle. Počkej, tohle zaplatím ještě, ať se zbavím těch peněz. No a to bude pro dnešek všechno, takže já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo. A ne, peníze, zase peníze. Tak dejte třeba like, nebo pokud máte nějaký nápady, co a jak, tak napište do komentářů pod video a já se budu těšit zase na příště, tak čau.